Strana 13. Před druhým cvičením vidím další žluté rámečky. Tak, co zde je? 10 000 plus 1 rovná se 10 001 a když tu jednu od 10 000 1 odeberu, rovná se 10 000. A to samé tady je s desítkou. Takže 10 000 plus 10 rovná se 10 deset 10 deset. Pozor, to je jazykola, už se mě plete jazyk. 10 deset 001 deset minus 10 rovná se 10 000 podobně se stovkou. 10 tisíc plus 100 rovná se 10 tisíc 100. 10 100 minus 100 rovná se 10 tisíc. A teďka tady stovky, desítky a jednotky, takže 121 přidám k těm 10 tisícům. 10 tisíc plus 121 rovná se 10 121. A když je odeberu, je tam zase 10 000. Tak tohle by jsme Měli, tomu rozumíme, tady je to mírně složitější, ale 23 000 a přidám k ním 231. Takže to je dohromady 23 231. Když teď 231 zase odeberu od toho samého čísla, tak mě zůstane těch 23 000. Pojďme se podívat na druhé cvičení, přečteme si zadání. Přečtěte na hlas a vypočítejte to. Přečtěte na hlas je důležité. Tak já vám dám vždycky mm, trošku náskok. Vypočítejte. A teď já. 20 000 plus 8 rovná se 20 000 a pozor na ty nuly. 8. Teď vy. 30 tisíc plus 7 rovná se 30 tisíc 7. 90 tisíc plus 90, a teď pozor, 90 000 90. 70 000 plus 40 rovná se 70 000 40. Další příklady na sčítání už nechám na vás na za chvíli a teď se podíváme na to odčítání. Tak teď vy. 40 000 6 minus 6 rovná se. 40 tisíc. Říkejte si to fakt na hlas. 90 tisíc 4 minus 4 rovná se 90 tisíc. 80 0060 minus 60 rovná se 80 tisíc. A poslední společná ukázka na hlas. 20 tisíc, 30 minus 30 rovná se 20 tisíc. Tak a teď si na chviličku přerušte video, na kus papíru si napište výsledky části B a D, no a za chvíli si ho zase puste a já vám ukážu řešení. Tak máme, poctivě jsme počítali, to jsem rád, takže tady jsou řešení, nespletl jsem se v nulách a tady 50 990 90 300, 70 126, 80 437 a tady jsme ubírali a vznikaly nám celé 10 000, 30 000, 80 000, 90 000, 70 000. Máte v pořádku? Výborně. Myslím si, že ani tyhle ty příklady nebyly moc těžké.